Jedou ven dychtivi, plní očekávání, těší se na odpočinek. Někteří zasloužený, velmi zasloužený, někteří více či méně, no a někteří, proč si to neříci, sjedou na chatu nebo chalupu, vybít energii, kterou nastřádali v průběhu týdne. My chceme jet s nimi a v barevné reportáži z oblasti Slapského jezera vám ukázat, jaký byl průběh víkendu, který je za námi. Nechceme se zajímat jenom o rekreaci samotnou, ale i o ty, kteří konec týdne nepovažují za konec práce. Nic jsme si nepřipravili a proto stejně jako tihle očekáváme konec týdne s napětím. Zelená vlna. Služba Československého rozhlasu a veřejné bezpečnosti motoristům v Praze a okolí. Sokol 1, já Sokol 5, já Sokol 5, příjem. Sokol 5, já Sokol 1, slyším. Sokol 1, já Sokol 5, potřebuji zjistit dopravní situaci na silnici číslo 102 při výjezdu z Prahy, Slapy, z Štěchovice, z Braslav. Sokol 5, já Sokol 1. Hlášení o dopravní situaci na silnici číslo 102. Vozovka suchá, slunečno, z Braslav má stupeň číslo 2. Na omezené rychlosti dochází k častému předjíždění. V Měchenicích je malá dopravní nehoda, nevadí provozu. Štěchovice, Slapský kopec, v dobrém stavu. Rozumím, děkuju, konec. Soudružka Jarmila Juditová je tajemnicí místního národního výboru ve Slapech. Soudružko Juditová, jaké to je být funkcionářem ve Slapech? Myslím, že nezávidění hodné. Proč? Přijíždí sem zajímaví lidé? Je tady živo? Ano, to máte pravdu, přijíždí sem mnoho lidí, ale někdy právě to způsobuje takové potíže nejenom pro mě jako tajemnici národního výboru, ale pro všechny v naše funkcionáře a členy rady. Jaké to jsou potíže? Víte, když se obec, která má 2000 obyvatel v průměru, rozšíří na 15 až 18 tisíc, tak jistě to požaduje od mnohých mnoho práce navíc, mnoho starostí a mnoho pečlivosti. Prosím vás, nějaký mražený věci máte? A jak to, že nemáte? Není tady výrobník a není tady ani rezicitek. Aha. Tak se nám to počasí moc nevyvedlo. Předpověď meteorologů byla bohužel správná. To taky svědčí ten klid, který tady je. Kdyby jsme bývali přišli, když bylo teplo, když byly vedra přes 14 dny, tak tady bylo 8 tisíc lidí, bylo tady živějíc. Soudru Anderlecovi jako vedoucí odboru obchodu jste říkal na tu naši malou inscenaci. No tak myslím, že se vám nepovedla, poněvadž prodavačka byla pohotová a uměla dobře vysvětlit situaci, proč něco není, a no, ještě k tomu to vzala i humorným způsobem, kterým někdy právě může klidně vyřešit situaci, která je vyhrocena nebo podobně. Ti naši herci tam chtěli mrat nějaké mražené zboží a zeleninu. No tak k tomu bych chtěl říct jedno, že pokud se týká mražení odboží, je nutno pochopit, že tohle je jenom stánek v občerstvení na pláži, který má sloužit vyloženě k tomu rychlému občerstvení, a sortiment mražených výrobků a podobně je prodáván v krámech nebo v prodejnách v městě. Pokud se týká zeleniny, to je problém, který v letošním roce máme, je způsobený spožděnou sklízní a víceméně i malou úrodou, která je v důsledku počasí. Já si myslím, že totiž to prodávání v těchto rekreačních oblastech má svou specifiku. To má své zvláštní problémy, že? Má bezesporu, má, proto taky se její přípravě věnuje zvláštní péče. Je to problém ten, že tady neví někdy vedoucí nebo prodavač na středisku, na prodejně, jak se mu praví počasí, jaká se praví náštěvnost, a tomu dělá problémy potom při objednávání zboží. Očekává hezký počasí, objedná zboží dost, neprodá ho, nepřijdou lidi, zkazí se. Naproti tomu, když zase objedná málo, lepší se počasí, je nedostatek. To je velká, velká zvláštnost. Je tento způsob rekreace
ne tento způsob léta, ale tento způsob rekreace, to, co odpovídá vašim představám? No tak je a není. Já sem jezdím léta. Tady se teda spousta věcí změnila. K dobrýmu. Ano. Záchody v první řadě. Ty jsou bezvadný. Ovšem obchod jako zoufale špatně zásobený. A kdybychom přešli jako na způsob rekreace, myslím tím turistiku, autokempingy? No tak to jako se mi tady ohromně líbí. A je tady dost večer rušno. Až někdy příliš. A kdybyste si teď mohla vybrat svůj takový ten optimální způsob odpočinku, kde byste chtěla být, nebo co byste chtěla dělat? No tak já myslím, že bych jela zase pod stan a jela bych sem, já sem jezdím ráda. Dnešní nedělní ráno je zatím slunečné. Věřme, že nám neděle vydrží celá tak pěkná. Tábořiště jsou zaplněna z polovice. Chatařů si myslíme, že je daleko víc. Několika lidem se však podařilo už si víkend zkazit. V sobotu v noci havaroval podnapilý řidič na slapech a v tábořišti na Živohošti se popreli trampíci o jedno děvče, přičemž zranili kamaráda. Před námi je ještě ale celá neděle a uvidíme, co nám všechno přinese. Dobré jitro. Dobré jitro. Jak jste se vyspali? No krásně. Je to velmi dobrý tady. A nezastesko, co mám trochu doma po peřinách? Ne, nezastesko. My žijeme vždycky sportovně. Nic nám nechybí, hlavně, že je tady zdravý vzduch, dobrá voda. Soudruh Vejskal je inspektorem veřejného pořádku. To je dobrovolná funkce, ano, že? Ano, to je dobrovolná funkce, kterou jsme ustavili v loňském roce. Jo? A s čím se setkáváte? Co vás nejvíc mrzí? No nejvíc nás mrzí to, že někteří jednotlivci nám ničejí lesy tady, že? Kácejí jim stromů, případně osekávají větve smrku a zakrývají si pneumatiky proti slunci tím, že? S odpadky problémy nemáte? S odpadky to máme, to je jeden ze stěženích problémů v tom, protože hlavní věc jsou tady ty nelegální skládky, kterým nemůžeme nikdy zabránit. Protože lidé, kteří sem jezdí na tu neděli, tak si vyklidí doma byt a přivezou to sem, odhodí madrace, kamna, případně jiné nepotřebné věci, které doma nemůže uskladnit, tak kdyby dal v Praze na ulici, tak by platil pokutu a tady to ilegálně složí a odjede, že? Jinak i mezi osadníky máme jednotlivce, kteří i tyto nedostatky podporují tím, že odhazují některé věci, které nemůže na své parce nebo na svém pozemku nějak uskladnit. Že? Jak tyto problémy těch divokých skládek řešíte? Tak Národní výbor většinou za pomoci státního statku je odklízí. Ovšem my je jeden týden odklidíme a druhý týden narostou znovu. Když jsme před chvílí mluvili spolu, tak vy jste řekla, že rekreant je čuně. Je to tak? No to je hrozně ošklivý slovo, k tomu se nerada přiznávám. Víte, ale trošku na tom pravdy je, protože ti lidé, kteří tady s láskou pro ostatní dělali, aby si tu odpočinuli, by měli být ctěni, alespoň v tom, že se to zařízení udrží. Udrží v pořádku. Náš středočeský kraj má v rámci České socialistické republiky své významné postavení v zemědělství i v průmyslu. Ale je pravda, že je významnou také rekreační oblastí, zvláště podstatným zázemím obyvatel nejen středočeského kraje, ale hlavního města Prahy. Chtěl bych to dokumentovat jenom tím, že v České socialistické republice je téměř přes 150 tisíc individuálních rekreačních chat i hromadných a z toho téměř celá jedna třetina přes 50 tisíc na území našeho středočeského kraje. A máte na tyto specifické podmínky nějaký specifický postup? To vedlo tedy i naše stranické a státní orgány před 2 lety
k tomu, aby jsme do celé rekreační oblasti v celém kraji i v jednotlivých okresech zavedli určitou kázeň a pořádek. Proto také plénum Krajského národního výboru schválilo vyhlášku, která na základě tohoto schválení upravuje určité normy a pravidla, jakým způsobem se ve Středočeském kraji lze rekreovat, za jakých podmínek, ať již z hlediska vodních ploch nebo výstavby individuálních rekreačních chat, hromadných rekreačních zařízení a řady dalších. Budou se stavět ještě nějaké chaty? Je možno říci, že i Rada Středočeského krajského národního výboru bude nadále podporovat výstavbu v prvé řadě hromadné rekreační výstavby. Nedopustíme v žádném případě v našem Středočeském kraji, aby znovu, tak jako v minulosti, na výstavbu individuálních rekreačních chat byla zabírána zemědělská lesní půda. A k tomu účelu náš orgán již také rozhodl, že spolu se všemi 12 okresy našeho Středočeského kraje v současné době je již zpracován určitý generel, který vymezuje jasná práva a povinnosti z hlediska územní, technické přípravy i samotného průběhu celé pak rekreační sezóny. Dobré odpoledne a hezkou jízdu, vážení přátelé. Ano, váš přijímač je naladěn přesně na zelenou vlnu hvězdy. Je právě 17 hodin a 6 minut. A proto jsme opět zde, abychom vás až do 21 hodin provázeli na vaší cestě z nedělní rekreací zpět k vašim domovům. Před 50 hodinami jsme z tohoto místa vyjížděli za naší reportáží. Uběhlo to. A my máme jedno jediné přání, aby všichni ti, kteří s námi vyjížděli, se zpátky do Prahy vraceli osvěžení a v pohodě. A tak tedy mnoho pěkných a krásných víkendů do budoucna.